Vítejte u nových zpráv. Pojďte se podívat, co se děje v regionu. Napojte se na kanalizaci v rámci akce Čistá řeka Bečva. K tomu vyzývá lidi z Rožnova vedení radnice. Město by totiž mohlo přijít o dotace a úředníci jsou připraveni začít kontrolovat, jak se Rožnované zbavují splaškové vody. Na novou kanalizaci v rámci druhé části akce Čistá řeka Bečva se v Rožnově pod Radhoštěm zatím připojilo málo lidí. Tuto možnost využilo 170 domácností, 150 zatím neprojevilo zájem. Město přitom nabízí příspěvek na přípojku a protože Rožnovu hrozí několika milionová pokuta, zástupci radnice přitvrdí v kontrolách domů. Město si bude provádět kontrolu, jak lidé v těchto lokalitách splaškové vody likvidují, a v případě, že je nebudou mít likvidovány v souladu se zákonem, tak město využije zákonných možností, jak tyto lidi sankciovat. Vybudování kanalizační sítě bylo dokončeno v prosinci loňského roku. Od té doby radnice vyzývá zejména obyvatele horních a dolních pasek, aby své domy nebo firmy připojili. Tuto možnost ale řada lidí nevyužila a městu hrozí, že nezíská dotace. Proto bych chtěl touto cestou vyzvat všechny obyvatele, kterých se to týká, aby toho tak využili a do půlky listopadu provedli své připojení nebo uzavření smluv, nejenom k připojení na splaškovou kanalizaci, ale i na smlouvy o poskytnutí, čerpání a využití speciálních fekálních vozů do lokalit, kde ta kanalizace nebyla provedena. Město má od začátku roku připraveny peníze, kterými na připojení přispívá. Stále platí, že ti lidé nebo ti obyvatelé, kteří se chtějí připojit na novou kanalizaci, můžou využít příspěvku města, který tady je pro ně nachystán a který činí 150 korun na metr běžný připojení. Od poloviny listopadu budou úředníci zjišťovat, jak lidé, kteří připojeni nejsou, nakládají s odpadními vodami a zda například mají doklad o pravidelném vyvážení jímek fekálními vozy. Přes 120 prodejců rozbalilo své stánky na všesvatském jarmarku v Rožnově pod Radhoštěm. I tentokrát se tady během jeho zahájení předvedli žáci jedné z místních škol. Příště se budou moci Rožnované na náměstí sejít u rozsvěcení vánočního stromu. Centrum Rožnova znovu ožilo dvoudenním všesvatským jarmarkem. Ten byl slavnostně zahájen v pátek v 10 hodin dopoledne a jako tradičně i tentokrát se v programu předvedla jedna z místních škol. Dneska na všesvatském jarmarku vystupují i děti z naší školy, ze základní školy 5. května. Je to kroužek English Songs, který vede paní Michelka Tvardíková a děti mají tento kroužek velmi rády. Zpívají anglicky, co víc si můžeme přát. Školáci z 5. května předvedli také, jak jim to hraje na zobcové flétny. Jarmark organizovali pracovníci té klubu kulturní agentury, kteří mají na starosti i výběr poplatků od stánkařů. Těch letos přijelo více než 120. Kromě tradičního dušičkového zboží nebo suvenýrů nabízeli hlavně jídlo a pití. Děkuji. Za chviličku proběhne kulturní program, máme tady cymbálovku dneska, Radhošť, večer bude pokračovat kapela, která hraje Big Beat a bude tady i kapela v sobotu, která hraje zase Swing Time, takže myslím si, že si každý vybere, kdo navštíví náměstí. Chodíte pravidelně? Ano, každý rok. Proč? No tak je tady potkám furt známých lidí a podíváme se na program a dáme si nějakou vařonku a je to dobré. Já tu chodím pravidelně. Proč? Pravidelně, protože mě to baví. Člověk si přijde za ten rok na to svoje, co potřebuje. Další příležitost, kdy se lidé budou moci sejít na Rožnovském náměstí, bude v pátek 25. listopadu. Na ten se chystá rozsvěcení vánočního stromu. Výjimečnou akci uspořádali v Zuberské knihovně. Proběhl tady křest knihy za účasti spisovatelky Martiny Bittnerové. Knihu pokřtil i starosta Zubří a hodně se mluvilo o tchyních. A tam si prohlédnete sochu Radegasta. Ten je mi úplně ukradený. Pracovníci Zuberské knihovny připravili pro své čtenáře událost, jaká se tady často neodehrává. Pozvali spisovatelku Martinu Bittnerovou, aby představila a pokřtila svou novou knihu Moje milované tchyně a já. Jde o moji sedmou knihu v pořadí a je vlastně věnována jednoduchému tématu a to jsou tchyně, což je téma jednoduché a složité zároveň.
Je tam 5 příběhů, který se věnuje vlastně různým ženám, které mi prošly životem, a jedná se vlastně o tchyně jak moje, tak ty, které jsem odpozorovala ve svém okolí. Mezi její dosud vydané tituly patří například kniha Lásky Boženy Němcové nebo Utajené životy slavných Češek. O tchyních píše poprvé. Je to knížka, i když svým způsobem smutná, tak je vlastně veselá. A mám na ní i dobré, bych řekla, nebudu tvrdit recenze, ale ohlasy, protože se mi často stává, že mi prostě čtenáři napíšou, že teda mi ty tchyně nezávidí, ale že kdybych znala tu jejich, tak ta je mnohem horší. Autorkou obálky a ilustrace na ní je Zuzana Kalinová z Frenštátu pod Radhoštěm. Ta se přihlásila do soutěže na návrh grafické podoby a její nápad spisovatelku oslovil. Je to moje první obálka na knihu. Vznikalo to tak, že jsem kreslila, škrkala, kreslila, pořád jsem přemýšlela, jak víceméně nejlíp asi stvárnit tady tohle téma. A šla jsem tou cestou, byť samozřejmě nejsou jenom hodné nebo zlé tchyně nebo jakékoliv povahové vlastnosti, takhle by se dali říct kladně nebo záporně, tak jsem šla tou cestou, že většinou je tchyně takový ten strašák každé snachy. O slavnostní přípitek se postaral starosta Zubří Lubomír Vaculín. Já tady sice nejsem dlouho, ale řekla bych, že je to výjimečné, že v knihovně se tohleto dlouho neodehrálo. A v nové určitě ne ještě. V nových prostorech je Zubrská knihovna od začátku září. V současné době tady probíhají například hodiny univerzity třetího věku. Knihovníci chystají i besedy a exkurze pro školáky a další akce zaměřené na současné i nové čtenáře. V budově Frenštátského centra volného času Astra je už několik týdnů slyšet střelba. V provozu je tady nová vzduchovková střelnice, ve které našli zázemí mladí i dospělí příznivci tohoto sportu. Nová vzduchovková střelnice v budově Frenštátské Astry už slouží veřejnosti. Využívají ji dospělí zájemci o střelecký sport, ale také mladí členové kroužku zřizovaného centrem volného času. Předtím jsme trénovali sice v Astře, ale trénovali jsme v aule. Ty prostory jsme měli sdílené s tanečníkama, s pingpongářema a byli jsme časově, řekněme, velmi omezení. Momentálně tyto prostory jsou pouze pro nás, takže časově můžeme přijít v vozovkách, kdy chceme. O kroužek je zájem. V současné době má 14 členů ve věku od 12 do 17 let a vedoucí jsou schopni postarat se i o další adepty tohoto sportu. Trénuje se dvakrát týdně po 2 hodinách a součástí lekcí je teorie, ale i rozcvička a fyzická a psychická příprava. Prostory střelnice už využívají i dospělí. Členů v klubu máme asi 11, ne asi, ale 11. To jsou samozřejmě dospěláci plus momentálně 3 mládežníci do 18 let. No ale s tou výchovou té mládeže samozřejmě, když má 10-11 roku a teprve se učí střílet, tak členem klubu není. Až když začne jezdit po závodech prostě, tak teprve potom se stane členem klubu. Nová střelnice v Astře nabízí veškeré zázemí. Sportovci tady mají k dispozici i elektronický terč, který ukazuje pohyb ruky, přimíření a přesnost zásahu do terče. Dělám to asi 2 nebo 3 roky. Baví mě na tom, že to je takové jiné než ostatní sporty. Přivedl mě k tomu vlastně děda a nejtěžší je vlastně koncentrace a dělání více věcí najednou. Stavební úpravy v přízemí Astry začaly v červenci letošního roku. Město na ně dalo ze svého rozpočtu 1 200 000 korun. Téměř 100 závodníků startovala na letošním přespolním běhu okolo Hradiska. Pořadatelé z rožnovského oddílu běžeckého lyžování pro ně připravili tratě od 200 metrů pro benjamínky až po 9 kilometrů pro dospělé. Rožnovský sportovní areál na Bučiskách byl startem i cílem přespolního běhu okolo Hradiska. Závod zorganizoval oddíl běžeckého lyžování. Je to vlastně v rámci přípravy všech běžeckých oddílů v kraji, plus přes kopec přijeli Veřovice a Frenštát. Rožnovský závod byl poslední z letošního seriálu pořádaného lyžařskými oddíly v kraji. Na Bučiskách soutěžilo více než 80 běžců od nejmenších až po dospělé. Máme tady celkem 18 kategorií od toho ročníku 2013, kde jsou ty nejmenší děti, až po vyspělé závodníky a profesionální běžce v kategoriích dospělých. Závod začaly kategorie benjamínků na nejkratší 200-metrové trati. Někteří si závod užívali, jiní to chtěli kousek před cílem zdát. Pro všechny ale bylo v cíli připravené občerstvení s malou sladkostí. Následující minižáci už měli svůj závod zpestřený stoupáním na můstek. Tady byla první Máchová z Kopřivnice, těsně za ní skončila druhá Zvonková ze Sokola Kněhyně.
Půl kilometru čekalo na předžáky a předžačky. V této kategorii na prvních dvou místech skončily i závodnice z Rožnova Fiurášková a Lušovská. S věkem závodníků se prodlužovala i délka trati a nejdelší 9-kilometrovou absolvovali muži. První byl Ambros z AK Kopřivnice, druhý ze ztrátou necelé minuty doběhl domácí Martin Holíš. Ženy čekalo 6 kilometrů a nejrychleji v cíli byla rožnovská Tereza Tvarůšková. Pořádající Rožnov pak zcela ovládl kategorii dorostu, kde první tři místa patřila Borákovi, Kvašovi a Kotrlovi. Areál na Bučiskách využívá stále více sportovců z Rožnova a rádi tady přivítají další zájemce. Rádi bychom pozvali děti, kteří mají zájem o běhání o sport, aby se na nás přišli kdykoliv podívat a můžou si vyzkoušet jak běhání, skok na lyžích nebo biatlon, který je dneska velmi populární. Zprávy končí. Další budou připraveny zase ve čtvrtek, do té doby na viděnou.